Chtěli bychom také umožnit Pražanům více se zapojit do rozhodovacích procesů, například prostřednictvím participativního rozpočtu, podporou místních referent nebo pořádáním diskuzí nad strategickými záměry. Naší další velkou prioritou je podpora sportu a sportovních aktivit. Sportovní aktivity musí být přístupné pro všechny. Chtěli bychom podstatným způsobem zvýšit podporu sportovních aktivit v Praze, tak, aby financování sportu nebylo závislé na penězích z hazardu, který Pražanům nic pozitivního nepřináší. Vyčleníme proto 1% z rozpočtu hlavního města Prahy, což představuje částku převyšující 500 milionů korun právě na podporu sportu. Za tyto peníze bychom chtěli opravit sportoviště a zpřístupnit je veřejnosti a chtěli bychom se zaměřit i na podporu sportovních aktivit pro seniory a pro děti již od předškolního věku.